tam o to opřu, aby lidi tam nešli, no. To mi rozlobil tohleto. Co myslíš, že to je halt? Když nám tady něco objeví, takže zvedneme telefon a zavoláme, když se to každý snaží. A on, to jen trošku nějaký trošku. A on řekne, no tak mi řekni, čím to je, že se ta komunikace ztratila. Já ti neřeknu najednou, prostě jeli jsme v pořádku všechno, začali jsme srát dveře, když jsme se měli ještě rozjíždět, tak já koukám, že nejde a přišel mi říct, že nejde komunikace, je to tak. To jsem právě hejbal s těma kabelama. No. Prostě komunikace, no a jak to, no pak se to udělalo, pak naskočila, no a dojeli jsme na Masaryčku, přepluli jsme, zajedeme do Rakovníka. Zatím to jde. Zatím. Kdyby to nešlo, tak rozdělíme tadyhle ten kabel mezi katrem a tím, já bych si to tady hodil normálně a kdyby si to tam dal normálně do jedničky, jako když jedeš a na brzdu, já bych to tady tlačil. Kdyby to šlo. Ale to není řešení nic tohleto. To jsme tady dva, i tady byl sám, tak ani ty dveře takhle nezavřel sám. Ale to nemůžu vysvětlit. Jedna věc, že pak když se mi na ně vypadne, tam má zvuky a tohle to, že jo. A to je jedna věc. A druhá věc je, že přeci já tam nemám žádnou kontrolu, že tam nikdo není u toho, nebo jistě. A on jakýho dostal prcáka, veď, měli si to vyzkoušet dřív, že? Byl jsem u toho, když jsem tam měl údržbu s 33 a on tam chtěl zajet. A na té 33 něco dělali, něco tam dělal, já už nevím, něco tu. A on mi povědá, zajedeš tam